Nazdar, psychopati. Rád bych vám představil asi jedno z největších psychopatů na planetě Země, jelikož tento chlapák, můžeš se nějak představit? Nazdar, psychopati, já jsem Marek. Přijel jsem tady Marek. Z Uherského... Markos? Jo, Markos. Můžu zase načet scénář. Přijel jsem z Uherského hradiště, jsem do Pardubic za Alešem. Ale on mě teda dneska psal asi kolik to bylo, kolem 11. 12. No, kolem 11. Ač já dneska jsem měl oslavičku, normálně výročí mojí malý neteřinky. Mm-hmm. Tak jelikož tento psychouš, a lidi teď poslouchejte dobře, možná řekneme něco k tomuhle triku, protože třeba psychopati nevědí úplně přesně, co nebo kdo, no on to je i co, samozřejmě poznáváte asi mě, ale kdo je vedle? Kdo je vedle? A proč vlastně tady ty trika vznikly? No, tak si pojď. To je Šrek. Tak. Je to Alešův brácha. Vznikly, no ve videích se objevil tak, že spolem začali natáčet challenge. Což je asi, hele, už ještě... to je dva roky, víš, jo, no. Dva roky. Mm-hmm. Dva roky a vlastně proto jsem udělal i tady ty trika, protože to mělo docela úspěch. Ve finále se samozřejmě Šrek, můj bratr, na to klasicky vyjebal, protože má, řekl bych, jiné činnosti a nejvíc ho zajímají slečny. Jo? Takže vlastně, kdo třeba tady to triko vidí na těch stránkách, tak úplně přesně neví pointu. Je možné, že bude takzvaný comeback. Mm-hmm. Jo, takže zkusím ho třeba oslovit v létě, jestli nemá jinou, nebo řekl bych, pozitivnější náladu, než mývá, protože já jsem za ním vždycky přijel a říkám mu, Šreku, půjdeme natáčet a on, já na to jebu, ale... Takže já samozřejmě jsem na něj takticky a říkám, hele Šreku, půjdeme se projít tady, uděláme vejšlap, protože on je vždycky na písáku na Mělicích, mm-hmm. a podíváme se nějaký kočandy. No nějakou se seznámíme, no a pak to natočíme. Tak jdeme, okamžitě vyskočil, ale šli jsme něco, nějaká kočanda, tak já jsem začal s ní jakoby kecat, tohle z toho, už jsem mu ji klasicky připravil a říkám mu, Šreku, tak pojď natočit video a pak vlastně budeme pokračovat on. Tak jo, ale rychle! Takže takhle to vzniklo. Ale dobrý, no, no. Takže to máme úroz, na začátku ještě někoho byste pozdrav... No. Dnešní psychopati ani neví, kdo je Šrek. Tak, správně. Takže měli byste se podívat na zpáteční video. A to už je možná dva roky, já nevím, jestli vůbec se najdou, to je nevím ani kde jsou, ty vole. No, tak. Brothers Challenge, Brothers Challenge. Přesně tak. Takhle, já bych ještě teda chtěl říct úplně na začátek, vůbec nevím co ty vole, pak pojď ty vole. No protože, tak na začátek nacházíme se u stanového městečka. Konečně to někdo vezme za mě, no. No. No, pojď. Půjdeme se podívat s Halibarosem do karavanu a ještě za cyklistou Vladem. Taky, taky. Dobrý, a pak samozřejmě půjdeme dál, takže hele, jdeme. Jinak, já jsem včera natáčel s Davidem, pojď. Stallonem, ještě o jednou zdravím, ty teda ten videosák neviděl, protože já jsem ho samozřejmě ještě nevydal, dneska máme pondělí, no ale, jo, ty to umíš otevřít, ty vole, počkej, já ti pak řeknu Dalos, co teda vezmeme, kolik vajnosů, jinak teda to chlapák chtěl zase koupit brutální zásoby, a já mu říkám, kámo, ne, ne, protože právě to se pojí včerejším videosákům se Stallonem, vem klidně dvě, ne, že? Dvě a teoreticky pak se můžeme vrátit ještě pro cyklistu. Hele, včera jsme tady byli, říkám, s Davidem a David nakoupil, pojď budeme normálně hovořit, už je tam slyším, jak tam zvou. Jo, tady je cesta. Tady je cesta. Ty to znáš videosáku. Jo, jo. Hele, včera jim nakoupil 21 chlebíčků, v těch chlebíčcích se vyválela Monča, Liboros, pak já jsem tady byl ještě večer, ty chlebíčky už tam byly jenom dva, myslím jenom ty chleby, ale poslouchej dobře, já už jsem mu teda říkal, že poslouchejte dobře. Pět krabiček cigaret, což vlastně dostal jednu Liboros a čtyři chňapla Monika, večer neměli ani jednu a balili si nějaký cíga, rozbalovali normálně vajglosy. Takže co bys tomu chtěl klasicky říct? Že je to normální hnus a neváží si tomu. Neváží si toho, že člověk, co má peníze... Oni si neváží už ani cík. Jo, no. A co jim doveze věci v hodnotě 4000. Tak, jo, protože jsme se bavili, já říkám, no, hele, normálně David do toho navalil možná čtyrku, kartoncík, no, potom ty chlebíčky, vajnosů, prachu, takže, vole, normálně, já si myslím, jinak teda, Francie, myslíš si, že tohle je reálný a ty jsi to video neviděl, možná to, možná si udělej úsudek, až uvidíš to video, který vydám večer. Jo, no. Takže to prostě je nereálný. Jinak ještě teda k Bruslosovi, protože já jsem si myslel, že včera natočím aktuální video. Bruslos odešel z práce, odešel i od kočandy a včera měl přijet do Pardubic. Ale nepřijel, nemůžu se mu dovolat, ale vlastně nikdo, ani Katka, ani ta jeho Jindřiška, nikdo nebere nikomu telefony, takže záhada Bruslose, kde může být?
Ty půj! Kde může být? Kde ve škarpě leží? Hele, všechno je možné. Je to možné. Nebo potkal nějaký herce. Hele... Ale jako zas nic proti Bruslosovi, jako já jenom z aktuální situace. Tak, jinak teda můžu říct, že to je vynikající, když moderátor má člověka, který dokáže normálně odpovídat a má na ty všechny dotazy. Jako jsou nervózní, ale co mám dělat, že? No. Jebej, jebej, kdo tady všechno je? Vy jste nějak slečený, nemočíte nebo nic, abych to nemusel zase... Zase? Čau! Co to tady lámeš, kámo? Ty jsi zase zrval? S kým? Já ti řeknu, ale šlu mě zbyl. Zase ti někdo zbyl? Monča? Ne. Monča dneska ne? Ten hajzl vedle. Jo, a proč? Já jsem seděl a mi dal pěst, já jsem spál. Aleška se dotyče tady tančila. Ty, ty jsi tančila? Aleška, tančíš se mnou? Už tančit? No jasně, že můžem tančit. A zatančíš si se mnou? Moni. Da, tančíme. Tak dobrý, tak. Počkej, to bude mít práva, muzička, zase. Řekni Alešovi pravdu, proč nedal pěsu těm buzerám? A to bylo včera, ne dneska. Včera, no. Včera, prosím tě, našli jste ty cíga, protože já jsem tady byl včera oni... večer a pět krabiček je v trapu. Oni to všechno no, vzali. Oni to mají u sebe. Mají to u sebe, jak je to možný? Počkej, ty mi tam hodíš muzičku, to nepotřebuji práva. Zatančíme si a ty budeš zpívat. Budeme zpívat normálně. Ne, zpívat. Počkej. Ještě jsme se nepředstavili. Tento člověk za tebou přijel až z Uherského hradiště. Ty kopat Markos! Markos! Já mám švíčku. Majíčková, Marie Majíčková. Marie Majíčková. Jo, počkej, no, on tam se povídá. No, povídá. Já budu tady se ani jdu, já ho nebudu pomalu už tak. Jo. Tady byla Klara včera užrala. Kdo? Klara. Jo, já jsem tam byl přes večír. Jo. Když jsem tam byl, pamatuj si to? Já vím. No. Ukradl mu hodinky. Zeptej se ho těma. Jo, zeptej se ho těma hodinky. Nemáš hodinky, Liboros? Ukradli mi všechno. Jak to je možné, že ti to ukradli? Oni ti to stáhli z ruky, když to je normálně El Paso, loupeš. Jo, takhle, tak to je klasická, jenom krádeš. Já nevím, co se stalo. Ty kouříš? Co? Nekouřím, mám elektronickou. Elektronickou. Hele, my teda chceme ještě se podívat dozadu. Oni to taky přinesvají nos. To zase nemůžete brát, že vy tady máte nějaký, víš co, jakoby ale mezi sebou. Ale neviděl z toho kokota, ty křiv nosem. Je normálně u sebe. Je? Je u sebe, vysmátej, vesel. Nemá tam beduky tu? Nemá. Počkej, ty mi tady jdeš, tak jo, práva, tak jo, jo, spolu, to zase budou free music práva. Jo, no, ona to puštěl na schvál. No, protože ona ví samozřejmě, že mě to tady, protože mě jedno video právě v Egyptě, víte, co lidi píšete. Když chcete něco na psychopata vymyslet, tak mu hoďte muzičku. Mm-hmm. Ale mě to normálně smazalo jedno video v Egyptě a to bylo docela zajímavý s Meissnerosem. A já nevím, jak to funguje ty práva. Hele, jsem samozřejmě... Jsem retardovaný, nevím. Vím, že když tam je jakoby chvilinka třeba do 10 vteřin, že v pohodě, ale jinak. Mm-hmm. Dokonce mě to udělal i v, já nevím kde, v Dubaji mě to nějak hodilo, já nevím. No, no prostě jo. To jsou music free práva. Tak, jo jinak teda, Georgios, tady tu, jak má to říkat to jméno? Čus? Čus? Seš tady sám? K mámu jenom, čus. Ale přišel za tomu, jo, ty máš furt ruku, čau. Přišel za tomu i psychou, až Uherského hradiště. A jestli ti teda může prý předat Vajnos. Tu kočku tady už nemáš, jak tady byla včera? Ne. Zase Liboros říkal, že prej mu ukradla hodinky. Neukradla mu nic. No to zase jako Liborosový. Myslím, že jo, že ty jsi mu dal pěstí. Budeme se k tomu nějak vyjadřovat? Asi ne, víš. To jsou furt takový... Když tomu jsem dal pěstí, tomu dole. Vladovi? Jo. Vlada ne, když to je takový. Co udělal? Co udělal Vlado? No. Co udělal? Nebo já nevím, co já udělal? Nevím, já jsem něco nebyl, to nebyl, neměl. Je to jako tajný, nebo nemůžeš to říct? Já to pomlátěj. Nebo naznač to, naznač to. Šáhl mi na ženskou. On tady byl? Ne, byl dole. No počkej, ale... Jo, tady prejíst s tento. Ale tady, tvoje ženská k němu přišla jak? Ženská za ním šla dolů? Ne, ona šla, to bylo za paštíkou. No, jo, a ona jíš jak? Tam, nebyla, to se zeptáme, proč to dělá. A on je takový trošičku, můžeme říct, jednoduchý, víš? Tak dostávali mě. Jo, ale taky ale práská na policajtu. Jo, to už jsem taky slyšel, no, že je proto vlastně tady je držený, protože on snad někdy říkal, majster, že by měl být už vyhoštěný. Už dám, no, tady nemá co dělat. Tady 2 roky, ne? Nemá žádný doklady, tyjo, no. takže Vlado taky asi je zajímavý. No, tak ona, Monika taky nemá doklady. On má elektro, už se, jo, už se ptali. Už nemáte zase nic? Oni už taky nemají nic. A včera jste to, nebo oni to dostali drak? Hele, já jsem nedostala nic. No ty jste nebyla, no, bohužel, tam byly chlebíčky. Hele, teda jedno vajnos. No a Giorgio, vynikající showman, nám, co by nám řekl? Nějaký vtip dobrý. Máš nějaký vtip na řáklej? No, tak pojď, začíná kapat. No, nějaký vtip, jestli znáš dobrý.
Košilka výborná, nejde to od těch chlapáků? No je. Jinak od těch koskáčů, tam vlastně ty máš ty asi tu košilku, ale Liboros, žádný ty trika, co dostal, kalhoty, to už zase je spálený. Takže ne, to pro ně nemá nevím, absolutně smysl. Vlastně psala nějaká ženská, že by poslala plno věcí, ale ty věci maximálně třeba pro tebe, ale pro všechny ostatní. Ty máš i ty kraťasy, že jo? Takže děkujeme ještě jednou koskáčům a jediný Giorgio to nosí. Hele, Liboros to spálil. No, to bylo Lacoste, to byly značkové věci, že jo? Takže prostě věci v žádném případě. Všechno mám. No, vidíš, vidíte to? Makáš? Jo. Jinak teda... Ne, protože má ruku zlomenou. A to budeš moc řídit autobus? No. To máš zlomený? To asi naražený. To má to na zlomený. No počkej, jestli to máš zlomený, tak by bylo potřeba to nějak dát aspoň nějakou dlažíčku nebo něco. Rentgen? Ne? No nevím, no, jak myslíš. Ale řekneš, že to nějaký, máš nějaký joy nebo příhodu zajímavou? Něco ze života. Ze života. Něco prostě, co tě potkalo třeba zajímavého, vtipného. Nebo... co chceš? Třeba s tím autobusem, jo? Jo, pojď, to chceme! Tak pojď. Takže příhoda, tak se, autobus. Tak jsem se ožral, žulil, sedl jsem si do autobusu a odjel. Počkej, ten autobus potkal kde? Kde byl? Ve Žďánicích. A tam byly klíčky? No, já jsem tam vlezl, okýnkem. Okýnkem. To bylo okýnko takovýhle. Malinký ze Spartách, jak červíček, no. A byly tam klíčky? Klíčky, to bylo, nastartoval a říkám, a jedu domů, nepůjdu pěšky. No, a jak jsi dojel, kde tě chytli, kde tě drapli, nebo jak to probíhlo? Asi 5 minut jsem měl. A to bylo jakoby náhoda, nebo on to nahlásil? Někdo to nahlásil, protože přijeli. Jo, takže přijeli, normálně majáky, jo? Jo, 4 auta, tak jsem je vyboural. Cože jsi je? Počkej, to je poklona. Ty jsi naboural? Naboural. Ty, to bylo jak z kašního filmu normálně. Takže se naboural a pokračoval dál? Nebo jo? Jo? No, pokračoval. No a dál, povídej. Co jsem napůjdej. Tam postavilo další auto, no a už jsem zastavil. No a tomu bylo teprve 17, jo? Jo. 17 letech. Takže jsi měl takovouhle vynikající akce. Když to jenom mají do nějakého filmu. Mega amerického, hollywoodského. No a pak tě teda vytáhli, spacifikovali, spoutali a... Kluci, a šel jsi odpočinout. Kluci utekli a já jsem tam zůstal. Jo, počkej, vás tam bylo víc? No. Jo, ty jsi jel pro víc, jakoby ještě. No takže zase nejsi, jakoby, nemyslíš sám na sebe a vzal jsi i ostatní hosty. A ty to stěli zdrhnout, ty nechytli? Ne, ty utekli. Tam ty utekli, ale on tam zůstal. Ale já jsem zůstal. Proč jsem utekl? To nešlo? Jo, ty jsi byl v chávečku. Protože já jsem řídil. Hele, takže za tohle příhodu si myslím, normálně, hele. A to je ze života, takže to je reál. Jo, no. Aspoň tady jedno vajnost, jo. Jestli se neurazíš. Ne. Dobrý, on chce ještě vidět všechny ostatní, protože on přijel, říkám, vlakem. A já mám dneska oslavu, moje neteřinka má 1 rok. Jo. No, tak to jo. Hele, takže se mějte, já se zastavím. Jo, zítra, budete tady? Zítra zase nějaký dva chlapi ze Znojma chtějí přijet za váma. Znojmo až. Zdravíme Znojmáky. Takže zdále, bejte. Jo, výborně. Ty jo, ta příhoda tam mě fakt jako dostala. Ty jo, já si myslím, že dneska Giorgio řekl úplně nejlepší příhodu. Jo, no. A vlastně to je příhoda ze života. Reál. Hele, umíš si to představit, že Giorgio se normálně sedí, ten nějaký ještě měl kamarádičky. A teď on zátarasí a on to má roz. Hele, počkej. On tam tančí. On tam fakt tančí. On tam tančí normálně. Jo, no. Takže lidi, vidíte to? Znáte nejlepší život? Tančí, baví se. Tak, počkej. Tak pojď. Počkej, vem to takhle, ať tam nejsme blízko, ať tam nejsou ty práva mizičky, dívej se do toho. Pojď. Tak, jdeme. A pojď. Jdeme. Počkej, půjdeme jako normální diskotéku, nebo jak to půjdeme? Normální diskotéku. A takový průžák. Ale on na mě žádný, že já tančím. Nežádný. Jo, tak si pojď, tak tančíme, ne? Tak ať tančí. Dělej, ty jsou skvělá, ne? Nejde? To není dobrá? Tak jdem. No budeš dotýkat? Ne. Jo, nebudeš, no. Nejdej, ale i bacha. Hala, co mi? Aleši, dělá to dobře, ale. Tak pojď, to bylo všechno. Já jsem vydal maximum. No. A to je taková jako... Mončo, zatančí. No. Neklyším. Počkej, to jsou práva! To musím vypnout, to jsou práva! Psychopat! Ne, ona mi jede práva, lidi, ne, je mužička práva! Jo, ty jde, to jsou taky práva. Je Miro Zbiro. Tak pojď. Musím jako je takový. Tak pojď, tancuj. Tancuj.
No, nebrzeš taky? To zase mou práva, kurňa šopa! Nestačilo, Aleši! Já to si nebral! Ne, ne to! Ale to mě hodí práva, už mě to zablokuje, Aleši. Od ní to tě neuvidí celý svět. Aleši, no. Nestačil jsem brzeš chladnou unýho. Hobe, unýho, hobe! Hobe. No mi stačilo. Ne, protože mi to pak hodí práva. A zablokuje mi to celý video, ale začíná kapat. Ale díky za tanec, já se stavím zítra, poslouchejte zítra, až chlapáci ze Znojma. A, ale přivezou toho vagón! Vagón, budete tady! Budete tady? Já se čtvrtá, pátá. Jo, drobáček mám. Ježišmarja, to budou práva! Já nechci být tady pryč! Tak pojď! Ne, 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 ne! Nyní to zablokujeme celý video, prosím tě. Neuvidí to celý svět! Tak musíme z dálky, pojď z dálky! Tak tanči! Ale proč? To jsou hudební práva, které jsou jako autorský a ono mi to pak tady blokne. Jo, to nepochopíš. Máš práva, když tam dáš hudbu, tak ono ti to může zablokovat celý videosách kvůli těm písničkám, že jsou jakoby oficiálně práva placený, mají na to jenom ty práva, vlastně ty autoři, víš? Teď to mluví. No, tak jsem to řekl. Tak, jo, další ještě drobakos. Hele, začíná chcát. Hele, díky za tanec a zítra tady buďte, jo? Já jsem si ani netačil, ty kokote. No já jsem netačil, já jsem dělal takovou pičovinu. Ale krásně jsi řekl kokote, krásně, to bylo od lásky, z lásky. Aleši! No? Jebej! Klasicky zítra, čau! Jebejte! Jebej! Chčije, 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 z jednoho nejmenovaného českého filmu Na samotě u lesa, nejlepší film. Jo, no. Takže lidi, pokud tady to video neuvidíte, tak bohužel mě to tam hodí práva, ty vole, já jsem z toho normálně říčnej. Pokud někdo ví, jak to funguje, vole, tak mi to napište, protože já to vůbec nevím. Ty jo, taky ne. Ne, ne, ne. Tak, jinak nám začíná aktuálně chcá, to znamená, že padá z nebe chcanda. Hele, půjdeme ještě v rychlosti se podívat za Vladem. Jo, jo. A vlastně, Giorgio říkal, že ta jeho kočanda tam přišla za paštíkou, on ji tam nějak osahával. Hele, já teda za mě, co znám Vlada, tak je takový mouchy, sněste si mě. Jinak to ty nevíš, chlapáku. No. Včera večer, když jsem tady byl, tak vylezla ta jeho, to jméno. Paštíka? Ne, tohohle Georgiose, autobusáka. Tak to taky nevím. Oni to tady říkali, takže si to podívejte na to. Jo, to já, samozřejmě moje hlava, ty vole, protože já v té hlavě mám velký, můžeme říct na stranu oficiálně. Jo, takže, co jsem to povídal? No, že jsem tady byl večer, holka, jo. Holka Jirky. Tak, holka Jirky a vlastně ona vylezla z karavanu a měla roztrhaný triko. Uh-huh. Roztrhaný triko, takže i Georgios, jako všichni herci, mlátí svoje kočandy. Ale ty kočandy tady nikdo nedrží. Můžou jít pryč. Hele, a totiž ještě řeknu takovou zajímavou hlášku, kterou jsem zaslech v ústraně, ale myslím, že jste si to všimli, protože ten videosák vlastně bude před tím letým videosákem, noční videosák, půjď tudy. Georgios řekl na svoji kočandu, lehni. Počkej, zales a lehni. Zales a lehni, nebo něco takového. No. Takže prostě i Georgios samozřejmě... Je takový trochu agresivní. Hele, Liboros mlátí Monču, uh-huh. Meissner všechny mlátil. Jo, no. Jirka. Ani nemůže. Hannibal Lecter, jasnej. Všichni ten Moncel. Tak, záchodový Heisepavouk, Brakáč, ten vlastně mlátil i Bohunku. Uh-huh. Týral jí. Eddie si myslím, že ne, protože Eddie by si to nenechá líbit. To je jo, trošičku no, od rány. Taková, no. Vidíte? Prázdná. To je vynikající, když s člověkem můžete hovořit, který zná brutálně normálné ty videosáky. To je prostě radost, pohledání. Pak ještě kdo? Monču teda ten měl nějakou přítelkyni, ale to nevím. Monču si taky takový mouchy, sněste si mě. Jo, no. Vikingos to víme, že je jinak orientován. No, to je možné, ale on zase sám říká, že ne. No, on říká, že ne, ale všichni říkají o něm, že jo. Jo a no. Nikdy v životě žádná herečka se kolem něj neokomejtala. No, no. Takže vlastně vesměs ve finále, když bychom to zrekapitulovali, všichni herci tlučou své herečky. Jo, Paštiku, to zase. Paštika říkala, že ji mlátil Vlado. Uh-huh. Paštiku mlátil, já nevím, jestli Liboros. Jo, takže hele. Tak, tady. Vidíte to? Správně. Takže tento člověk má opravdu najeté všechny videosáky. Hele, ten stan je úplně už v trapu. No, no. A můžeme říct, že tam je nasráno oficiálně? Bude. Takzvaný sraneček. No počkej, tady je takzvaný toaletní papír. Jo, což se vlastně dá použít i klasicky jako vložky. A dá se s tím i normálně balit cíga. Takže vlastně noviny jsou takzvané, můžeme říct, jedna z nejpraktičtějších
To není pochutina, vole. Řekni, vole, co je noviny, vole. Pochutina, vole. Lidi, sorry, jsem retardovaný, ale co mám dělat? Co můžu dělat? Můžeš mi něco dělat? Hele, takže pochutina. Počkej, já musím, protože Vladu většinou leží nahý. Takže, ne. Tam samozřejmě jsou opět, slyšíš to, hřeby. Aha. Tak, hele, Vladu je tady. Jinak naposled byl spal vedle, tady byla Monča a byl klasicky znečištěn v kompletu. Tak, co bys chtěl říct na tady ten bordelos? Podívej se na tu kámu. To je fakt už masakr toto. Oproti stanovému městečku. Tady máš stan, kdyby si chtěl odpočnout, no? To je větší masakr. Ono tam teda Monča uklidila, ale včera tam spálili, prostě všechno tam pálili. Hele, co tady tato? To by se mi možná hodilo do toho nového auta, do Kia. Jo, vlastně tady spálil někdo spálil stan. Ono je i možný, že si to spálili sami, ale jak to je, nebo není, protože Vajglos. Jinak ten bordel se opět rozrůstá. Hele, topánky, kdybys tady měl zájem, kočárek. A pokud já řeknu Vladovi, Vlado, prosím tě, přinesu ti třeba, já nevím. 500. Možná, 500, dobře, 500. Dal bys to tady, prosím tě, lásku moje, miláčku, do cajku, tak on pokud teda pochopí, co po něm chci, tak řekne, že jo, ale klasicky se na to vyjebe. Jo, no. Jo, protože... Ale ještě než to pochopí, tak to je půl roka. To se budu musit třeba měsíc, budu mu to říkat každý den, než to pochopí, jo. Jinak teda on dost často je unavený odkud? To nechtěl by si to moderovat, ty vole. Mě to normálně začíná, řekl bych, unavovat a potřebuji nějakýho i moderátora, který mě doplňoval a jel za mě třeba záskok, protože já bych se třeba válel, řekl bych mu, zavolal bych třeba Markos, prosím tě, hoď to tam, obě to tam, vole, samozřejmě, tady ti půjčím telefonos a jedeš klasicky Dallas. Jo. A když jsme byli u Libora, tak mu říkám, ať si toho váží, jo. To Aleš pro ně dělá, no. Že je natáčí a na něho, já bych tady nebyl, nebýt Aleše. No, já, no, jsem no. Tě, já tě neznám z Hradiště nebo tak, ale znám tě přes Aleše. No, a co on? Nebýt Aleše, jo, já si toho vážím. To řekne před tebou, a když odejdu, tak jsem největší, vole, paskvil, co existuje, takže jako... Ale tak to prostě funguje, tak to je. To samý zítra, jak přijdou ty lidi ze Znojma, tak samozřejmě opět znají herce jenom z videosáku. Jo, no. Jo, ale takhle, oni si to uvědomují, určitě Liboros, Monča už taky, že vlastně díky mně nebo prostě těm videosáků mají pochutin habaděj. Jenom, že těch pochutin habaděj si nevážej, řekl bych, míň než, ty vole, dneska nemůžu si myslet, než ten na ten lístek, jo, no. Než ten na ten lístek si to váží ještě míň, takže tohle lístku si nevážej vůbec ní. A... Protože... Nemíň si toho váží bezdomovci, takže už nic horšího není. Tak, jo, protože samozřejmě ty jsi viděl za začátku ty videosáky, jak jsi mi pomáhal, jak jsi mi nosil oblečení a tak dále. Jo, vidíš, no. Že je to oblečení. Koskaři, kde máte oblečení? Telefon, Koskaři, kde je telefon? Pojď tam tady někde je. Jinak teda Liboros ještě včera řekl Davidovi, nebo mě říkal, řekni mu, ať mě dobije kredit. Ale tím stylem jako, řekni mu, ať mě dobije kredit, jo. Že vlastně on tam měl kredit asi 200 a Monika mu to za jeden den vyvolala. Takže je... Reálné tomuto člověku dabíjet každý den kredit za 1000 Kč, aby si to vyvolala Monika, protože ho nikomu nevolá? To teda ne, no. Takže kolik to má minut? Jdeme, Majsnaros? Pojdem za Majsnarem. Tak, a za chvíli uvidíte, co? Dallas! Takže lidi, projíždíme pod mostem, což je kousíček ostraného městečka. No a tento psychopat řekl, co? No, Maj, to zopakuj. Že tady ležel ten bezďák, myslím, mezi těma dvouma sloupama, ale nejsou si... Tak, on to bylo teda na druhé straně, protože možná z té videosáku to vypadá jinak, ale. To je fakt radost, když někdo to takhle sleduje. Já se normálně kochám. No, no. Já mám i dobrou paměť, takže... Samozřejmě všechno je domluvený, je to ve scénáři, pak tě vyplatím. Ty vole, já to natočil, kurva! Takže lidi, jsme kousíček nad světoznámým hotelem. Pod mostem. Tak, správně. Kdy teda, ještě bych vám rád řekl, že vlastně tady ten psycho už dokonce poslal Meissnerosovi do bytu, když ještě byl v bytě v Bohdanči. Boty a ještě říkal něco. Červené Nike. A ještě džísku. Jo, a vlastně to byla legendární džíska, která mu vlastně jediná zůstala. A když byl odejít z bytu, tak vlastně na těch videosákách tu džísku měl. Jo. A ty jsi to ještě poslal s nějakým kámošem. Chceš se pozdravit? Nebo? Jo. Máš tě nějaký pozdraví? Pozdravil si. Poslal se to s kámošem s Rudolfem Forestem. Zdravíme. Zdravíme ho, je to i přímo jeho Facebook Rudolf Forest. Tak to takhle vystřelí, jo? Můžete to. A kočky nebo chlapy? Jo. Jenom babi. Jenom babi, takže jo. Chlapy bohužel. No, takže jako, takže to je normálně nějaké klasické... pěkné holky. Jo, on to chce, jo, aha. No a pak chci pozdravit Adama, Honzíka, Kejvu, Haniho, Janču, Přemu Grcála a celou garáž, a Pecu, Aničku, Delfínosa a všechny z Hradiště. Vynikajte si to napsal, abys nezapomněl, to je správně, protože třeba se napíšu, tak já nevím. Takže jdeme lidi, nebo lidi. Psychouši. A lidi samozřejmě jdou taky, prostě s tím jako videosáků. To je zajímavý, že já vlastně řeknu... Oh, ty vole, lidi. Tak,
A jsem zvědavý, jestli teda náš oblíbený, můžeme říct, prakticky nejoblíbenější? Jo, nejoblíbenější. Je to tvůj nejoblíbenější fakt, jako? Jo. Ale on dokáže udělat show normálně, a tomu nemusí nic říkat, že jo. Jdeme v Dubaji a on skočí do poblení, se začne fárat. Já na něj čumím normálně, jak sám na něj čumím. A to jsem mu napsal scénář. Takže uvidíme, jestli tady bude. No, a pak ještě byl oblíbený likvidátor. Jo, a ten za chvilku vyleze. 19.6. Takže uvidíme, jak to s ním bude dál. Takže co lidi? Bude tady Majsaros nebo ne? Momentos, počkej, půjdeme potichoušku jako myšičky, protože je možné, že bude ve své klasické larvičce zakuklen. Takže lidi, je tady Majsaros nebo ne? A to uvidíte, počkej, to neřekej, to uvidíte v druhém díle. Takže raz za tři jebej. Raz za tři jebej.